Ahoy! You're listening to the Slow Check podcast. Learn check fast, slowly, with lessons, stories, and interviews. Ahoy! Vítejte u epizody ze série Remembering Good Old Times. Každá série obsahuje šest videí a šest epizod podcastu. A každý týden nové úkoly a challenge v Discordu. Pro detailní info jdi na slowcheck.com. Pamatuješ si ještě, jaké to bylo, když jsi chodil nebo chodila do školy? Jaké jsi měl nebo měla oblíbené předměty? Co si obvykle měla? Z matematiky, z biologie, z chemie nebo z jazyků. Já jsem měla na základní škole ty nejlepší známky. Až na střední se to zhoršilo. Všechno neoficiální bylo zajímavější než škola. Obvykle mě bavily jazyky, hudebka, zeměpis a biologie. Podle toho vypadaly známky. A když jsme měli dobrého učitele na chemii, milovala se mi. A měla z ní ty nejlepší známky. Dneska budeme mluvit o tom, jak se práce studentů hodnotí v Česku. Na chvilku teď podcast přeruším s otázkou. Víš, že se malé děti naučí jazyk bez učebnic, bez gramatiky, a navíc ještě dobře vyslovují. Hmm, možná si teď říkáš no jasně, že to vím. Ale já jsem dospělá a nemám tolik času, ani mozkové kapacity učit se česky od rána do večera. A já říkám, ano, máš pravdu. Ale to ani nepotřebuješ. Je jedna věc, co však můžeš dělat jako děti. A sice být v jazyce každý den. Pět minut stačí. Říkáš, že tě to samotného nebo samotnou nebaví? No a právě proto existuje slouček let. Místo, kde si každý den najdeš něco zajímavého. Za prvé komunitu na Discordu, máme pro tebe krátké úkoly a challenge. Za druhé pravidelné zoom lekce s lektorkami, které ví, že chceš hlavně mluvit. A za třetí member-only videa a podcasty, včetně transkriptu. Jdi na www.slouček.com lomeno lab a konečně pochop nejen jazyk, ale taky, jak funguje každodenní život v Česku. To je www.slouček.com lomeno Jak fungují české známky a co je to slovní hodnocení? Jdeme na to. V českých školách od základní po střední dostávají žáci a studenti známky. A to známky od jedničky do pětky. Jednička je nejlepší a pětka nejhorší. Známky jsou jednička, dvojka, trojka, čtyřka, pětka. Na prvním stupni to je první až pátá třída základní školy. Chtějí učitelé některé děti zvlášť pochválit. ty, které mají nejlepší práci. Jak to udělají, dají jim jedničku s hvězdičkou. V hodnocení je to jednička, ale žák vidí u své práce krásnou hvězdičku a často má obrovskou radost někdy se vyskytne známka jedna mínus. To je taková horší jednička v očích učitele a žáka. Znamenko mínus může dát učitel ke každé známce, kromě pětky samozřejmě. A je to spíš info pro žáka. Známky mohou žáci a studenti dostávat z testů, písemek, samostatné práce nebo ústního zkoušení během školního roku. Na konci pololetí a na konci školního roku děti dostávají vysvědčení. Schválně, jestli víš, jak se to řekne neformálně. Vysvědčení je vízo. Normální otázka na konci školního roku je, co máš na vízo? Mám samý. Mám samý jedničky. Dítě řekne jedničky, ale na vysvědčený jsou tyto známky vypsané slovy. Teď uslyšíš slova k jednotlivým známkám. Jednička: výborný, výborný prospěch. Dvojka: chvalitebný, chvalitebný prospěch. Trojka: dobrý, čtyřka: dostatečný. Pětka nedostatečný. Slovo prospěch a sloveso prospět najdeš na každém vysvědčení. Je tam v tabulce celkové hodnocení. Celkové hodnocení zahrnuje známky ze všech předmětů. Z toho pak vychází určitá výsledná známka. Tato známka je opět vyjádřena slovy. Jedna. Prospěl, prospěla s vyznamenáním. 2. Prospěl, prospěla. 3. Neprospěl, neprospěla. V celkovém hodnocení jsou jen tři stupně. Studenti, kteří prospěli s vyznamenáním, a říká se, že mají vyznamenání, mají často nějaké plusové body při přijímacích testech na střední školy. Kromě prospěchu v předmětech uvidíš na výzvu také známky zachování. Známky zachování mají jen tři stupně. Jedna, chování velmi dobré. 2. Chování uspokojivé. 3. Chování neuspokojivé. Když někdy uslyšíš nějaké děti, jak se vzdrušeně baví o tom, kdo dostane dvojku schování, už budeš vědět, že dvojka schování je velmi špatná známka. Pocitově skoro jako čtyřka v nějakém předmětu. Známky, jsou jakási číselná vyjádření hodnocení. Ale na některých školách žáci nebo studenti dostávají nejen známky, ale i slovní hodnocení. V současné době je to oblast velkého hledání a testování. Systém slovního hodnocení není povinný. Primární je hodnocení známkami. Navíc každé slovní hodnocení musí být převoditelné na známky. O možnosti slovního hodnocení tak musí rozhodnout ředitel školy a její širší vedení. Například na našem gymnáziu existuje pro učitele možnost použít dobrovolné slovní hodnocení. A to jako doplněk k vysvědčení. Učitelé, kteří chtějí, můžou v pololetí a na konci jeho školního roku napsat hodnocení pro žáka zadaný předmět. Když dcera přinesla domů slovní hodnocení, mělo asi 10 až 15 věd. Pro mě osobně je téma hodnocení důležité protože nějaké ohodnocení svého studijního postupu potřebuje každý. Ale hodnocení známkami nesnáším. Zejména proto, že známky dají jen číslo k nějakému aktuálnímu výkonu. A nevypovídají nic o procesu, kterým student prochází. A navíc, známka odpoutává od samotného předmětu. Děti se pak často učí kvůli známkám a ne proto, že je to zajímá a baví je něco nového poznávat. Na druhou stranu, pro určitý typ testů je známka asi nejjednodušší řešení, jako například pro závěrečné písemné testy. Jako všechno, známky mají svá pro i proti. Proto oblast slovního hodnocení otevírá zajímavou diskuzi o způsobu reflexe studijních výsledků. Mnozí odborníci tak docházejí k závěru, že je důležitá průběžná zpětná vazba, třeba slovně, a také samostatná reflexe žáků. Jestli chceš, můžeme se o tom víc pobavit. Na offline eventu slouček nebo na lekci. Učím často lidi, jejichž děti chodí buď do školky nebo do školy. Školní témata běžně probíráme. Mám pro tebe nakonec jeden tip. Chceš mít lepší češtinu teď hned? Tak si poslechni dnešní epizodu minimálně ještě jednou opakovat stejnou epizodu desetkrát je efektivnější, než poslouchat deset nových epizod. A pokud máš členství ve slouče Club, najdeš tam transkript, rozšířenou epizodu a mnoho diskuzních skupin. Měj se hezky. Čau, Daniela. thanks for listening to the interview today don't forget to go to slowcheck.com to get more of our great content and check us out on youtube facebook and instagram ciao